Yo. Díky Zurisovi za nominaci, tohle to je H16 Challenge. Yo. Raz, hej. Bylo to tady trošku zatažený a možná díky tomu budou srdce víc otevřený. A vím, že musí nám to vrátit, všechno to, co jsme měli rádi, chcem zpátky. Už zase můžem roztopit ten grill, s partou známých vím, že bych se asi opil. Chci se zeleninou dávit, pak ještě hermelína, klobásky nebo párky. Musíme občas upustit trochu páry, ukázat světu, že my všichni jsme to zvládli. Musíme držet spolu, dát si trochu lásky, nebo z nás taky brzo budou třeba trochu blázni. Už se vidím někde naložený v lázni, se svojí kráskou, co má strašně hezký vlásky. A snažím se milovat, abych neměl vrásky, to je to štěstí, který nahrávám na pásky. Yeah. Ještě jednou díky Zurisovi za nominaci a já nominuju Masaryka. Máš na to 3 dny, kámo. Díky. Yo.